Vítejte u Aby bylo jasno. Lze v atmosféře všeobecné nedůvěry v politiku vlády nastartovat Česko? Lze potrestat úředníka, který neoprávněně rozdává výpovědi? Jaké osloviny podle našeho hosta vypouštějí ministři Stanjura a Válek? A máme se připravit na další zhoršování dostupnosti a kvality zdravotnické péče? I o tom budeme hovořit. Naším hostem je opět doktor Ondřej Dostál, který u nás na platformě, aby bylo jasno, komentuje jak právně politické události, tak problémy zdravotnického práva. Dobrý den. Dobrý den. Pane doktore, tento týden se opozice pokusila už po třetí vyslovit nedůvěru vládě. Vláda to opět ustála. Nicméně ustála to opozice, ale u veřejnosti je to jinak. Tam je nedůvěra ve vládu nejhlubší za poslední dva roky. Přitom některé ministry v podstatě lidé ani neznají a u těch známých jmen, jako je premiér Fiala nebo ministr financí Stanjura, se ta důvěra raketově propadá. Lze vůbec v takové společenské atmosféře něco pozitivního nastartovat? Dle mého názoru ne. Ta 108 sice udrží vládu u moci, ale vláda už bude jenom persistovat, jenom stagnovat, jenom v podstatě předstírat činnost, protože žádný prospěch už z jejího vládnutí nepřijde. Mě na tom průzkumu, který vyšel u konec konců renovované agentury, velmi zaujalo, že se tato vláda dokonce dostala pod úroveň Babišovy vlády v nejhorším covidovém období, což je skutečně výkon. Ještě jedna otázka, co říkáte tomu, že Piráti, kteří volali například po odvolání ministra spravedlnosti Blažka, nakonec dali této vládě důvěru? No, tak vidíme, že se členské fórum učí pragmatismu, protože jak pan Blažek, tak pan Rakušan s jeho šifrovaným telefonem měli také Piráti problém, tak dostali důvěru, pokud jim všech 4 poslanců reprezentujících Piráty, takže patrně je to v pořádku z hlediska Pirátské strany. Tento týden došlo k další zajímavé události, a sice, že soud zrušil pracovní výpověď, kterou dostal profesor Petr Drulák od Ústavu mezinárodních vztahů. Já jenom připomínám, že to je organizace, která je zřízena Ministerstvem zahraničních věcí, a tento ústav dal před časem panu profesoru Drulákovi výpověď údajně pro nadbytečnost. Ovšem pan profesor tvrdil, že ten důvod je účelový, že důvodem byly jeho politické názory. Soud mu dal za pravdu. Co tomu říkáte? Člověk kvůli názorům dostane ve svobodné demokratické společnosti výpověď ze státní správy. Je to hrozné, všichni víme, že ta nadbytečnost bylo křivé odůvodnění, ten skutečný důvod byl jiný a soud rozhodl zcela předvídatelně. Dle mého názoru vůbec nemá smysl, aby se rezort odvolával, protože to budou vidět i ty odvolací soudy a skutečně deplatforming a cenzura nepožívají soudní ochrany u vyšších soudů. Co si myslím, že by se teď mělo udělat, je, že pan ministr by se měl omluvit za jednání své organizační složky panu profesoru Drulákovi, protože skutečně do jeho práv bylo zasaženo. Pan profesor je renomovanou autoritou na mezinárodní právo a dle mého názoru by jeho hlas měl být i více slyšen v rámci rezortu. Víte, vy jste říkal, že nemají s odvoláním šanci, ale my nevíme, jak se zachová ministerstvo zahraničních věcí. A pokud ale přece jen ten rozsudek nabyde právní moci, jak by mělo být nahlíženo na ty, kteří takto postupovali směrem k panu profesoru Drulákovi? Tak pro pana profesora to bude kromě morální satisfakce určitě znamenat i určitou finanční satisfakci, kterou jako zaměstnanec dostane, což by analogicky mělo znamenat finanční postih pro ty, kteří přímo odpovídají za tento krok, to znamená za ty pracovníky toho Ústavu mezinárodních vztahů. Co ale nutno dodat, je, že to není solo akce tam nějakého úředníka, to dle mého názoru určitě šlo z vyšších míst, to znamená politickou odpovědnost za celou kauzu Drulák by skutečně měla převzít Fialova vláda a pan ministr. Víte, ale přece jenom ten úředník taky mohl říci ne. On, já rozumím tomu, že on nemusel být tou hlavou, že on byl těma výkonnýma rukama, ale nestaví sám sebe do takové situace, kdy on teď bude postižen, může dostat třeba pokutu, bude krácen na platě nebo může hrozit i třeba nějaké jiné postižení. Ano, je to tak. Správně se měl úředník zastat pana Druláka, ale v takovém případě by letěl i chudák úředník. Takže ti úředníci, a to je mimochodem jeden z širších důvodů zhoršování kvality státní správy,
protože oni jsou fackovacími panáky a kdokoliv, kdo má trošku sebeúcty, tak z té státní správy v takovém prostředí odchází. Protože on, když by nevyhověl tomu tlaku ze zhora, tak by si to chytal sám, ale teď si to samozřejmě schytá za to soudní rozhodnutí a pan ministr si nad tím umyje ruce, ale toto bychom politicky neměli té vládě dovolit. A řekněte, kam se může obrátit úředník, který se ocitne pod takovýmhle politickým tlakem, kdy ví, že v podstatě jedná proti zákoně nebo na hraně zákona, nechce to udělat, ale zároveň se bojí o místo. Co má takový člověk dělat? Určitě by si měl být vědom toho, že ho chrání zákon o státní službě. Měl by se obracet jednak na náměstka pro státní službu, případně na státního tajemníka a v případě hrubých porušení těch práv toho úředníka ze strany nadřízených, třeba donucování k něčemu, co je zjevně protiprávní, tak využít právě téhleté struktury, aby se ubránil. A současně se nebát v případě hrubého porušení služebního zákona proti takovému nátlaku bránit i mediálně. Ale zde vyžadujeme od těch lidí, kteří konec konců, kdyby byli podnikaví, tak by byli v biznise a ne na úřadě, jako něco, čeho mnohdy osobnostně nejsou schopni, ale je zapotřebí, aby ta státní správa takové lidi schopné hájit svoje názory a schopné hájit právní řád České republiky zase nasála. Pojďme nyní k vaší specializaci, pojďme ke zdravotnictví. Tam je taky jedna velká aktualita. Byl zveřejněn průzkum 6 zdravotních pojišťoven, ze kterého jasně vyplývá, že stále více lidí za poslední 3 roky vnímá zhoršení dostupnosti zdravotní péče, zhoršení kvality zdravotní péče a zhoršení přístupu personálu k pacientům. Co říkáte takovému hodnocení ze strany pacientů, když do zdravotnictví jde v historii nejvíc peněz, jak vy sám často u nás ve studiu říkáte? Toto je hrozné, za více peněz dostáváme horší službu a toto je jeden z velkých důvodů nízké popularity Fialovy vlády obecně a pana ministra Válka konkrétně. Lidé v zásadě chtějí zdraví, mír a prosperitu a pokud prostě to zdraví v podobě dostupnosti praktika, dostupnosti zubaře, dostupnosti základních léků garantováno není, tak se budou bouřit, budou chodit na náměstí, budou chodit na demonstrace. Co se s tím dá dělat? Využít ty peníze, které máme, k posílení těch základních služeb, ať už těch praktických lékařů, nebo nákupu strategických zásob léčiv. Bohužel žádný z těchto kroků ministr Válek nedělá, protože toho patrně není intelektuálně či mocensky schopen. Víte, odborníci komentovali ten průzkum tím, že i kdyby se nalili do zdravotnictví jakékoliv peníze, tak prostě jenom zašumí, vypaří se a k těm potřebným se nedostanou a že není odvaha na to dělat zásadní kroky. Jak by podle vás měly vypadat takové zásadní kroky ve zdravotnictví? Ti odborníci mají do jisté míry pravdu. Na druhou stranu určité peníze by se snadno získaly, pokud by se vyškrtalo melouchaření a nepotismus, který vládne zejména ve státních nemocnicích a kde platíme velice draze mnohé lékaře, kteří jsou celebritami, ale ve skutečnosti v té nemocnici vůbec nejsou. Jsou na soukromých konferencích, dělají si svůj vlastní výzkum, provozují vlastní soukromé ordinace. Čili zde by bylo možno ušetřit a tímto podpořit i finančně ty lékaře, kteří si to skutečně odpracovali. Ale je správně říct, že to není jenom o penězích. Je to o zbytečné šikaně na úrovni vzdělávání a profesní přípravy. Je to o zbytečné byrokracii. Připomenu, že pan ministr Válek nebyl schopen ani za 2 roky provést hotový zákon o elektronizaci zdravotnictví, který tam zbyl po Babišově vládě. Já jsem kritizoval Adama Vojtěcha, ale jednu věc mu přiznám, že tenhle ten zákon se povedl a mohl by odbyrokratizovat to zdravotnictví, to znamená i těm praktikům sebrat prostě kus zbytečných úkonů a tím pádem by byli schopni postarat se o více pacientů. Čili tyto kroky, a mohl bych jich jmenovat 100 plus 1, nám pomůžou z té situace. Tady je taky jeden krok, kterého se politici velmi bojí, a to je zefektivnění nemocniční sítě. O tom se mezi experty hovoří, ale pokud to přeložíme do češtiny, tak to znamená zrušení některých oddělení v nemocnicích, dokonce možná i zrušení některých nemocnic a restrukturalizace jiných nemocnic. Vidíte politickou odvahu u jakékoliv politické strany k takovému kroku? Nevidím politickou odvahu říznout tam, kde je to skutečně potřeba. To, že se zruší oddělení v okresech, tak to skutečně nepomůže, protože to je zanedbatelné množství peněz i zanedbatelné množství personálu v porovnání se superspecializovanými zařízeními, kterých v určitých ohledech máme moc a své činnosti by mohly sdílet. Bohužel ti nejsilnější
jsou současně jako nejhůře zasažitelní ze strany politiků, protože ti jsou s nimi personálně provázáni. Když se na to podíváme historicky, můžeme si říct, jak to kurně dělali za toho pana ministra Prokopce, za toho minulého režimu, že prostě tenhle ten problém nebyl a že ty nemocnice spolu spolupracovaly, ty jedničkové, dvojkové, trojkové, že si vypomáhali ti odborníci, specialisté s těmi lidmi v tom terénu. To je dneska, to neexistuje, toho je hrozně málo. Stejně tak i po revoluci dlouho v podstatě ten systém, ta soustava těch nemocnic fungovala, protože byla vybudována správně. Ale bohužel jsme ji za těch 30 let nechali tak zdegradovat, že nám teď ti lékaři chybí a skutečně není řešením rušit oddělení a nemocnice na okresech. Tím řešením je začít znovu řídit ten nemocniční systém jako jednotnou soustavu. A které nemocnice by se eventuálně zrušit daly? Nebo co je tou žábou na prameni? Kde v tom zdravotnictví zůstává nejvíce peněz, které se využívají s nejmenší efektivitou? Já bych to hledal ve státním sektoru, který si mnohdy konkuruje i sám se sebou nebo dokonce s krajskými veřejnými nemocnicemi a s privátními, které jsou vedle toho. Bylo by to první krok, který bych udělal, by byl velký audit personální, úhradový a nákupní toho, co se děje v tom 100 miliardovém sektoru státních nemocnic. A promiňte, měl by ten audit mít forenzní? Nebo by to měl být jenom účetní, protože účetní audity ty toho nikdy moc nevyřeší? To, proč se to musí udělat, je reálné zjištění, kdo tam pracuje a kdo je tam jenom psaný. Jestli se nakupuje za top ceny nebo za ty ceny, které jsou skutečně tržní. A jestli úhrady, které tam jdou ze zdravotních pojišťoven, vlastně nekupují draze něco, co bychom si levněji mohli koupit třeba v těch regionech. A tam by nebyl na místě ten forenzní audit? Byl, ale to, co je to opravdu důležité z hlediska řízení a z hlediska práv pacientů, je, aby si o tomhle tom udělal představu pan ministr. A jakým způsobem si o tom ten ministr udělá představu, jestli cestou forenzního auditu nebo interního šetření, že na to najme nějaké velmi aktivní borce, které tam dosadí v rámci krizového managementu, to už je otázka manažerská. Nicméně zatím vypadá, že se nic moc měnit nebude. Na co se tedy máme připravit, pokud se nic nezmění? Na další zhoršování kvality lékařské péče, na zhoršování její dostupnosti, na to, že nebudou léky? Co se tedy bude v tom zdravotnictví dít? Ano, bohužel tyto dva roky to bude přesně takhle. Kdy to, co známe dosud, voják se stará, voják má, a kdo se nestará, tak čeká, anebo tu péči vůbec nedostane, tak to se ještě zhorší, protože bude méně lékařů a inflační peníze samozřejmě jako nebudou kupovat té péče tolik. Takže občanům lze doporučit, aby četli tady naše krabičky první nebo poslední záchrany ve zdravotnictví, učili se nenechat se odmítnout, domáhat se péče, protože patrně ten státní sektor si zase vydobyde ty peníze a zdroje, ale není úplně jisté, že v těch regionech zůstane péče zachována a zejména na operace třeba ortopedické nebo žlučníky nebo na tyto věci se bude čekat, což samozřejmě nikdo nechce. Jak podle vás ovlivnila kvalitu a dostupnost péče fakt, že je zde 500 000 uprchlíků z Ukrajiny? Tak určitě ta uprchlická vlna vytvořila další zátěž pro kapacity zdravotnictví. Na druhou stranu ta zátěž není taková z jednoho důvodu. My víme, jak jsem říkal, voják se stará, voják má, kdo má sociální kontakty nebo si připlatí, tak se k té péči dostává a kdo ty sociální kontakty nemá, tak se k ní dostává méně. A naprostá většina z toho 500 000 Ukrajinců si není schopná prostě jako tu cestu v tom zdravotnictví proboxovat. Takže ta zátěž není taková, jaká by odpovídala tomu počtu. Ale samozřejmě dlouhodobě, pokud tady mají v dočasné ochraně zůstat do roku 2025, jestli se nemýlim, a potom ano, zde možná zákona. Přesně tak, novela Lex Ukrajina, a pak zde možná někteří zůstanou natrvalo, tak v takovém případě musíme pracovat také s tím, kde vezmeme zdravotníky, kteří by se o tuto dodatečnou kapacitu postarali. My jsme říkali, že se v toho ve zdravotnictví asi moc nezmění, ale přece jenom TOP 09 představila svou vizi budoucnosti České republiky s názvem Česko musí zrychlit a ve zdravotnictví chce využít aplikaci Tečka k jeho digitalizaci. Jenom připomínám, že Tečka vznikla jako aplikace pro mobilní telefony, měla sloužit během pandemie k tomu, aby se vědělo, zda občané mají platné nebo neplatné očkování, třeba když šli do restaurace. Co říkáte takovému přístupu vládní strany k digitalizaci?
digitalizaci zdravotnictví? Naprosto zoufalé. Oni se snaží odprezentovat alespoň něco, čímž chtějí zamaskovat to, že nedělají práci, ke které jsou podle zákona povinni. Už jsem dneska říkal, že existuje krásný zákon z roku 2021 o elektronizaci zdravotnictví, který má vytvořit celý systém toho, jak si budou mezi sebou povídat nemocnice a praktičtí lékaři a záchranky, jak se budou předávat dokumentaci, jak tam člověk bude moct i dálkově napsat, kdo si může nahlédnout do jeho dokumentace, jaká má předem vyslovená přání. A toto celé už měl mít pan ministr hotové k červenci tohoto roku, kdy to bylo účinné. Nemá nic. A snaží se to zamaskovat tím, že vezme aplikaci, která v nejlepším případě funguje jako elektronický očkovací průkaz, a snaží se toto vydávat za elektronizaci zdravotnictví. Ale ta tečka na to nemá. Prostě to tam může být jenom jedna z malinkých složek toho, co pan ministr už dávno měl právní povinnost udělat. Neboli tečka nevyřeší zdravotnictví. Tečka nám opravdu nezelektronizuje zdravotnictví. Já si teď pomohu vaším tweetem. Vy jste vládní záměr, který naznačuje, že kdo se naočkuje, ten dostane více peněz, komentoval těmito slovy. Cituji. Stanjura a Válek si ve druhém poločase zasoutěží, kdo vypustí větší oslovinu na téma sociální kredit ve zdravotnictví. Válek chce rozdávat, Stanjura pokutovat. Takže pro opozici snad jen kávička. Stát má zajišťovat dostupnost péče a léčiv, ne si hrát na doktora. Já jenom připomenu, že ministerstvo financí uvažuje o tom, že ten, kdo se bude podle nich, cituji, chovat nevhodně nebo nezdravě a tak zatěžovat zdravotnictví, tak ten by si měl připlatit. Helejte, vy se pohybujete ve sféře zdravotnictví. Jak se tam diskutují kritéria, co to je nezdravé chování nebo nevhodné chování? Prosím vás, nijak. Jako my předpokládáme mylně, že ta ministerstva financí a zdravotnictví, která dělají ne jednu, ale dokonce dvě souběžné reformy, každý jinou, takže mají nějakou odbornou kompetenci, ale oni žádnou nemají. To jsou diletanti, kteří se to představují jak Hurvínek válku. To znamená, že oni třeba na financích zjevně ještě nepobrali, že 6 milionů Čechů, důchodci, děti, žádné zdravotní pojištění neplatí. A když neplatí žádné zdravotní pojištění, tak jim k tomu není možno napálit žádnou přirážku. Jo, čili to ministerstvo financí je úplně mimo. A pokud jde o to zdravotnictví, tak samozřejmě, že nemají připraveno to, kdo se chová ke svému zdravotnímu stavu hezky a kdo se chová nehezky a kdo bude připlácen, kdo bude dotován a kdo bude pokutován. Protože ono je to strašně administrativně náročné. Ono to ministerstvo se nás snaží vychovávat, ale přitom samo neví, jestli je horší, když si tady budeme pít jako drahou limonádu, ne drahou, ale kolu, která má hodně cukru a to nám chtějí skrz daně zdražit, a nebo jestli je horší, že jsme horolezci nebo cyklisté, a nebo jestli je horší, že naopak nejsme horolezci ani cyklisté a sedíme v nějaké kanceláři celé dny a tlousteme. Čili toto by muselo být nějakým způsobem připraveno. Já jsem pevně přesvědčen, že je to úplně špatně a že to má být úplně jinak. Stát má za peníze, které jsme mu zaplatili, zajistit časovou a místní dostupnost těch praktiků, těch základních léků, té nemocniční péče, a nesnažit se občany vychovávat. To, že se občané chovají hezky ke svému zdraví, za to jsou odměněni jednou velice dobrou věcí, že zůstanou zdraví a neumřou. A ten stát k tomu musí pouze vytvořit podmínky v tom smyslu, že děti mají kde sportovat, nikdo jim ty sportoviště nezakazuje, že i na dospělé se v tomto slova smyslu myslí, že se můžou nechat snadno nechat vyšetřit u praktika, který je dostupný, a pak to bude fungovat samo. Já se nechci tedy nikoho na ministerstvu dotknout, ale když se podíváme na to, že v lidském životě na jedné straně máme přírodu, na druhé straně máme vědecké poznatky, které jsou někdy ideově zabarvené. V čase se také mění. Jeden čas byl zdrojem tuším železa, špenát, pak se ukázalo, že tomu tak není. Umíte si vůbec představit autoritu, která posoudí, co je vhodné a nevhodné z vědeckého hlediska? Umím si to představit. Ono to dokonce funguje tam, kde je komerční pojištění, protože tam si to dělají pojistní matematici těch pojišťoven. Má to dva nedostatky. Za prvé je to pekelně drahé na administrativu. To znamená, veškeré přínosy se vám zase jako vrátí v tom, že musíte platit všechny tyhle ty chytráky, který měří ty lidi, jestli se teda chovají hezky nebo nehezky. To je jeden problém. A druhý problém, že jak se vědecké poznání mění, tak skutečně jednou mlíko bylo dobře, pak bylo špatně. Jo, teďka jako špenát, jo, ne. Teďka si nějaký 30letý sociolog vymyslel, že jako pít tu Coca-Colu je špatně, tak se to musí tvrdě zdanit za 2,5 miliardy, ale toto vytváří leda chaos. A v tento moment hlavně neexistuje na ministerstvu zdravotnictví žádná struktura, která by toto uměla vydefinovat a taky procesně nastavit.
právničina, nudná věc, jo. Ale tady hospodaříme s veřejnými penězi, takže to, komu přispěju a komu nepřispěju, to nemůže říkat tady nějaký sociologický ústav nebo nějaký nový MESES, jo, nebo nějaký človíček na MZ. To musí být v zákoně, na to musí být jasná předem daná kritéria a oni je neumí ani vymyslet, na tož napsat do zákona. A mimochodem, jak by se toto řešilo u státních pojištěnců, kterých, jak vy jste zmínil, je skoro 6 milionů, to znamená, když by někdo nesplňoval kritéria pana ministra financí Stanjury promítnutá do zákona, tak by za něj stát odváděl víc? Už by za něj musel platit to pojistné ten stát i s tou přirážkou, což samozřejmě zcela maří ten smysl. Nebo by musel napálit nějakou pokutu s celým tím právním aparátem, jako když ukládáme pokuty. A pak ten člověk by tu pokutu stejně nemohl zaplatit, protože je chudej, nemá z čeho, děcko nemá z čeho, takže by to za něj zaplatili ty rodiče. Prostě tohle to je nesmysl, tohle vůbec nemá cenu. Co má cenu, je dát třeba jako nějaká zvýhodnění dárcům krve. Jo, hrozně bych přál lidem, kteří přes Červený kříž jako dávají krev nebo krevní plazmu, ze které potom zahraniční společnosti jako dělají velmi lukrativně jako ty výrobky, které pak draze kupujeme, tak aby takto ten systém tyto solidárně uvažující lidi odměnil. To je super. Ale na to nepotřebujeme dělat žádnou reformu zákona, to je jednoduchý ministerský program. Poslední bod, to jsou léky. Nedostatek penicilínu, neustále ujišťování, že penicilín bude. Potom čteme reportáže, že někde nedostali nic, někde 2 krabičky, někde 10 krabiček. Jak to tedy s těmi léky je? Bohužel zase stát kdysi mýval státní zásobování, zdravotnické zásobování se to jmenovalo, zrušeno. Byl schopný nakupovat třeba i vakcíny, přeneseno na privátní firmu. Rozpadl se nám ten systém zajišťování základních léků. Nejde jenom o penicilliny, ale diváci nám psali i třeba o antidepresivech, že přestávají být k dispozici. Čili co by stát měl udělat, je nevymýšlet nějaké novely zákona, zřídit si distribuční oprávnění pod třeba přímo řízenými nemocnicemi, ty léky normálně nakoupit do zásoby, rozvést je rovnoměrně do všech regionálních lékáren a máme vyřešeno. Žádné vymýšlení složitých mechanismů, které spíš pomáhají nějakým lobbystům z farmaceutických firem, nám v tomhle tom nepomůže. Já vám děkuji za rozhovor. Děkuji za pozvání.